Ano, prosím. Halo? Tady je Mrážek Ústředná. Vy jste Armáda spásy? Ano, Armáda spásy, mezinárodní organizace charitativního směru, protestantského, křesťanská. Prosím. Rozumím, já jsem se chtěl zeptat, já bych se chtěl přihlásit k výcviku. My žádný výcvik neprovádíme, pane. Mně šlo o to, já mám jako kontakt na bráchu, který dělá ve zbrojovce, jestli chcete koupit nějaký zbraně. Prosím vás, to si pletete. My jsme armáda ducha, ne armáda zbraní. Jak ducha, jako? Vy jako strašíte, jo, nebo co? Prosím vás, máme zbraně ducha, když vám to říkám. A vy na ně jako vypuštíte ducha, jo? A zabírá to? Co pak zabírá? No jako to, co jste říkal. Prosím vás, samozřejmě, že to zabírá. A to oni jako odpadnou, jo? Kdo by odpadl, prosím vás, pěkně? Že jako když vypustíte ducha, tak oni odpadnou. My žádného ducha nevypustíme, pane. Srdce Bohu ruce lidem. A to je lepší než granáty, jo? Srdce Bohu ruce lidem, to je naše heslo. Rozumím. No tak. A nechcete nějaký kalašníkový? Nechceme nic, pane. Děkujeme vám. Ani nějaký ČZT pořádný? Obraťte se na nějakou armádu, ale ne na armádu spásy. A nebo slznej plyn aspoň. No tak. My jim přineseme zvěst s dobrou zprávu. Mám tady taky skvělý jakový kovový kuše, jestli to vždycky rozstřelí tu palicí. Prosím vás pěkně. To je věc Ministerstva národní obrany, ne naše. Rozumím, já jsem se chtěl zdat, prosím vás, stříhá se u vás metr? Jako jestli stříháte metr? Prosím vás, nestříhá se u nás metr. Salutistou se dobrovolně zavazuje člověk od abstinence alkoholu a tabáku a je jim do konce života. Rozumím. No to je dlouhý metr, co? Jak pro koho? Tak děkujeme. Naschle. Prosím, nashledanou. Evropa 2.